Zajímal by vás seriál, který mapuje nejnovější trendy v leadershipu? Jste zvědaví na to, jak to vidí kapitáni českého biznisu nebo světové špičky v oboru? Chcete si odnést praktické návody, tipy a postupy, jak takové věci realizovat ve svých firmách? To vše vám přináší Atairu Leadership TV. Dobrý den, jmenuji se Radka Dohnalová a jsem zakladatelkou a ředitelkou vzdělávací společnosti Atairu. Dobrý den, já jsem Petr Havlíček, jsem partnerem v Atairu a společně s Radkou jsme se rozhodli vám takový seriál přinést. Atairu jsem založila v roce 2013 a od té doby našimi programy prošly tisícovky lídrů ze stovek firem, ať už v České republice nebo mezinárodně. A s Peťou máme moc velkou radost, protože Atairu loni dostalo ocenění, že patří mezi top 10 firem na rozvoj leadershipu v celé Evropě. A my jsme byli zvyklí pracovat se středním managementem, pracovat s vrcholovým managementem, ale uvědomili jsme si, že to je jenom malá část celé populace firmy. A rozhodli jsme se to změnit a chceme dnes zasáhnout celou firemní populaci. Proto jsme přišli s produktem, který jsme nazvali Atairu Leadership TV. Tak tady se to bude všechno odehrávat. A nebudeme jen další webinář. My ani nebudeme na Teamsech, na Zoomu nebo na Webexu. A ani to nebude žádná jednosměrná přednáška, u které si můžete vyřídit maily nebo nějaké SMSky. My vám všechny epizody našeho seriálu odvysíláme živě z tohohle studia na vlastní technologické platformě. Půjde o 3hodinové epizody, vždy zhruba s měsíčním rozestupem a v každé se budeme věnovat jednomu relevantnímu tématu. A nebudeme na vás s Radkou sami. Budeme si zvát zajímavé hosty, ať už jsou to mezinárodní autority z daného oboru, nebo třeba kapitáni zajímavých úspěšných firm v zemi, jako je třeba Petr Dvořák, šéf Vodafonu, nebo Martin Vohánka, majitel a šéf Eurovagu. A proč chceme vysílat živě? Chceme totiž s vámi mít interakci. A nejenom ty klasické věci jako chat, emotikony nebo kladení otázek. Chceme více. My totiž nechceme klást otázky jenom našim hostům. My chceme klást otázky vám. Protože víme, že v publiku bude celá řada lidí z mnoha firem napříč odvětvími, takže jsme schopni v reálném čase získat velmi zajímavé vhledy o tom, co se děje na biznesové scéně. Ale tím to nekončí. Po vysílání ještě dostanete e-book a v něm následující věci. Jednak tam najdete klíčová obsahová sdělení, která zazněly ve vysílání. Za druhé ty nejzajímavější inspirace od našich hostů, výsledky anket a hlasovaček. A jako poslední tam najdete praktické nástroje a návody, se kterými můžete dál pracovat ve vašich týmech. A jakým tématům se budeme v našem seriálu věnovat? Vybrali jsme 3 oblasti, o kterých vidíme, že s nimi firmy nejvíce bojují. Ta první se týká jasnosti a toho, jakým způsobem dokážete nakupovat lidi na změnu, kterou potřebujete udělat. Ta druhá se týká vytváření psychologického bezpečí a ta třetí je o empowermentu. My často vidíme, že lídři nahoře mají jasno v tom, jaké změny chtějí dělat. A věří, že čím více budou komunikovat, tak tím víc nakoupíte lidi právě pro tyhle změny. Jenže ten problém nebo tu chybu, kterou dělají, je to, že nedávají dostatečný prostor pro interpretaci. A to je to, proč to nefunguje. W naszym biznesu je těžko říct, jak budeme vypadat za 5, za 10 let. Jedno je jasné, že ta změna přijde a my se musíme na ní připravovat. Důležité z našeho pohledu je to, abychom jako lídři neříkali lidem, co mají dělat. My musíme společně připravit nějakou vizi, ale potom ty lidi musí nás připravovat. Oni musí cítit, že mají na to vliv a jdeme spolu v jednom směru. A co si z první epizody odnesete? My vám ukážeme konkrétní postup, jak vlastně nakupovat lidi pro změnu a nejen tím, že budete komunikovat, ale právě tím, že poskytnete prostor pro interpretaci a jak takový prostor poskytnout. Protože důležité je, aby každý jednotlivec i každý tým se dokázali vlastně napojit a najít si to osobní a to své v tom, co vlastně po nich chcete. Z našeho výzkumu, kterého se zúčastnilo více než 400 lídrů českého biznesu, vyplynulo, že největší bariéra pro adaptivitu je nízká úroveň psychologického bezpečí. Co to znamená? Znamená to, že lidé nemají dostatečnou odvahu experimentovat a zkoušet nové věci a přitom dělat chyby. My ve Vodafonu procházíme velmi dynamickým obdobím. A v každém takovém dynamickém období je důležité, aby se lidé nebáli inovovat. A v takové inovaci je důležité nemít strach z toho udělat chybu. A co vám ve druhé epizodě nabídneme? Třeba 10 principů, 10 konkrétních věcí, konkrétních kroků, jak budovat nebo posilovat prostředí psychologického bezpečí. Nebo vám ukážeme, jak může vypadat ideální týmový kontrakt
právě na podporu psychologického bezpečí. Zeptali jsme se stovky firem, s čím nejvíce bojují v adaptivitě. A jejich odpověď? Empowerment. A zároveň lídři z těchto firem říkají, že je to právě empowerment, který vnímají jako největší prioritu do budoucna. V rychle rostoucích organizacích s mnoha produkty a vysokou komplexitou, jako je Eurovac, je empowerment nezbytným předpokladem udržení dlouhodobé konkurenceschopnosti. Zkrátka v takové situaci jen schopný lídr nestačí. Vedení organizací proto musí vytvořit prostředí, které stimuluje k dynamice organizace a inovacím přicházejícím takzvaně ze spoda. A co na vás ve 3. epizodě čeká? Podíváme se na to, jak nastavit a posilovat empowerment na úrovni jednotlivců i na úrovni celých týmů. A jak důležité je adaptovat jiným způsobem empowerment pro části biznesu, které jsou operativní, a jiným způsobem pro části biznesu, které jsou prorůstové. Peťo, a proč se zaměřujeme právě na tyto 3 témata? Protože věříme, že právě tato 3 témata jsou klíčem k otevření dveří do další kapitoly úspěšného růstu vašich firm. Právě jsme v kancelářích mediálních domů Czech News Center a Czech Video Center, se kterými jsme, a to máme hodně velkou radost, uzavřeli spolupráci na tvorbě tohohle projektu. My sami ako mediálny dom prechádzame transformáciou a preto veríme, že projekty ako Atairu TV môžu byť kľúčové preto, že nakopnú tých dôležitých ľudí k zmene. Preto sa tešíme, že môžeme byť ako technologický partner u toho. A kdy u toho můžete být i vy? Premiéru první epizody odvysíláme v dubnu 2022. A jak u toho můžete být? Každá firma za cenu 99 500 korun získá přístup k celému seriálu a zároveň neomezený počet vstupů pro své lidi. Pokud se chcete dozvědět víc, napište nám na leadershiptv@atairu.com. My v Atairu věříme ve světový potenciál českého biznesu. Připojte se k nám a pojďme společně posunout české firmy do nové éry leadershipu.